Společně. Yes!
Tak ahoj, zdravím vás z Hostivaře, z Olympia Fitness. Mám taky zdravit? Já vás taky zdravím z Hostivaře. A máme po tréninku nohou. A začali jsme, teďka jsme v objemové fázi. Nějaký zhruba měsíc, mám nějakých 15 kg nahoře. A co, budeme v objemu. No uvidíme, no. Asi ten objem nebude až tak dlouhej, protože chceme závodit zase začátkem května nejpozději, možná dřív. A určitě musíme přinést na plac nějaké zlepšení, takže necháme tomu volný průběh, jak to děláme vždycky. A uvidíme, co z toho vyleze. No. Zatím to jde podle plánu, i když začátek byl Pepa nemocný a bylo spoustu komplikací, ale teď už by to mělo fachčit. Snad. A máme v plánu vlastně zase ten New York Pro a asi tu Brazílii Arnold zase. A ještě tam vyjela asi Austrálie, ale to ještě... A ještě Olympie pak. No, ještě nevíme. No. A jinak jsme chtěli, tyhle ty videa zase budou každý měsíc nebo každý tři týdny pro vás natočíme nový video, buď tady z fitka, s tréninku s Tomášem, nebo u nás ve fitku v Písku, v TKčku, nebo zase v Budějcích, v B-crossu, a vlastně každý tři týdny bychom chtěli mít nový video. Tak. A ještě tady si ohřejeme polívčičku s našima novýma produktama, co jsme dělali společně s Pepou. Aby byl příští rok co nejlepší, tak doufám, že mu pomůžou a že pomůžou i vám na cestě třeba na jiný závody nebo na Olympii jako Pepa. Tak máme vlastně BCAčka. BCAčka jsou i s glutaminem rovnou. Potom máme kreatin s citruinem taky rovnou, abyste nemuseli mít 1000 pixel, takže už je to všechno připravený, namíchaný. Stejně si to každý dává zvlášť, takže takhle to máte v jednom. A tady je vlastně Valhalla, náš nový pre-workout, který jsme si sami navrhovali. Za mě musím říct, že fakt mi to funguje, fakt dobře, mám dobrý fokus na ten trénink, nemám takový ty dojezdy po tréninku, kdy člověk má po těch nakopávačích, takže... Já musím říct, že mi nebaví trénovat a s tímhle mi to konečně zase tak baví, takže... Takže kdybyste chtěli vyzkoušet, ještě máme proteiny taky, dvě příchutě. No určitě to bude na kulturistice, tam budeme startovat, takže... tam to odpálíme celý ale budou, se snad budeme potkávat všude. Takže určitě vyzkoušejte a já vám budu děkovat za jakýkoliv feedback. Tady se s náma loučíme. Radím to vzal po prvním cviku. No to vždycky, to dělám vždycky radím. A těším se na další video. Mějte se zatím, ahoj. Ahoj.